Takže dneska pro silvestrovský vydání s mikrofonem za okem Matěj Svítězký za Karlovy Vary. U mikrofonu máme hráče Adama Rašku. Áďo, hnedka v prvním střídání prakticky si střelil branku, co vám to může říct? No, tam jako vyplaval, víš. A já jsem zachoval klid a se ho tam šel. Takže s klidem ledového zabijáka si vlastně zavěsil. Přesně jak říkáš, to je moje práce. Jo, potom vlastně to bylo 3-0, zdálo se, že to bude v klidu a Plzeň začala dotahovat. No, stavu 3-0 jsme si mysleli asi, že to asi už asi půjde samo. A Plzeň je velice silné mužstvo a za stavu 3-0 se to trošku kolíbalo a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Si myslím, že zlatý dva body, když jsem viděl ten závěr, že to Plzeň tlačila hodně. Hraješ s náma, nebo? Tak jenom jsem to posoudil objektivně, sorry. No já si myslím, že jsme byli lepší mužstvo. Je pravda, že tam v závěru byla tyčka. Přesně tak, jak říkáš. Jako. Ale ne, zase, musíme brát ty dva body, co jsme uhráli za stavu 3-0 a fakt vyrovnali na 3-3 a měli několik šancí. Takže jsme fakt rádi za ty dva body, že jsme po té prohře v Olomouci dokázali se zvítězit. Super. Jak moc chybí zrovna tobě konkrétně moje absence na ledě? Tak ty mi tam chybí strašně moc, víš, jako ta tvoje rozehra a ty tvoje oči, to tam prostě chybí. Díky. A je trošku netradičně, jedete do Brna. Vím, že jsi tam působil, bude to peprnější pro tebe? Je to peprnější, já se tam strašně těším, takže pro mě to je vždycky něco zvláštního a strašně se těším na ten zápas. A jedete na hokej, ne na pivo, jako, abys o tom věděl. Jo, to vím, ale možná máme dvě malé dovolené před zápasem. Jo, tak to je, jak trenéři jsou na ladění a tak, já to chápu. A tak tvůj kamarád ten cíl už tam není, takže... No ten už tam není, takže to bude trošku zvláštní. Jakože ve Vítkovici už, ale pro mě se nic nemění a jdu víceméně tam, kde jsem vyrůstal a takže jsem těším. Vypíšeš něco nebo budeš skrblík? Já vypisuju vždycky, já nejsem skrblíč. Jo? Já jsem se to nikdy nepocítil, takže nevím. Jako... Protože ty v ten moment máš sluchátka na uších, víš? Jo, aha, jo. To je dobře, abych nemusel poslouchat. V pohodě. A jak jsi trávil svátky, teďka je to nabitý, ten ty zápasy přes ty svátky. Já jsem odpočíval, nevím jak ty. Tak to je dobře, že jsi odpočíval, abych tak... byl rychle zpátky, kamaráde. Jo, tak... No, já jsem moc odpočíval, bylo toho hodně a byl jsem doma na Moravě a nějaký hory tam byly, nějaký dárečky. Nezlobil jsi, jo? Ne, já nezlobil. Ne, jo, tak to ani nejde, že jo? A chci se zeptat, tady v kabině byl taky nějaký Ježíšek mezi klukama, nebo? No, přiletěl tady Santa Claus. A myslím si, že to byl zrovna ty. Já? Jo. Ne, to... Pro můj dárek to byl zrovna ty, takže ti děkuju a ne, moc bych se k tomu dal. Nevyjadřoval. Já doufám, že to uvidíme na sociálních sítích. Já si myslím, že určitě někdo má pořízenou fotečku, takže nechte se překvapit, myslím, že mi to hodně zkušilo. Já si taky myslím, dal jsem si záležet. Takže já děkuju ti a hodně štěstí. To bude taky hodně štěstí, ať si brzo spát. Díky.